Babi, promluv. Červená? Je to barvička. Tak. To je špatný, že neznám barvičky. Chci se s maminkou barvičky, neznám. A s tátou. A s babičkou. David, prostě na té kustě mě Já tě fotím. Babi, já tě fotím. Já ti to vypnu. Ne, nefotím. Mimo to, že teda asi tam nějaká ta fyzická citlivost, tak to v té hlavě mám úplně nějak poskládaný a akorát jsem... Vidím něco horšího. Co? Já nefotím. A toho než. A ty úplně vřeli, to nevadí? A babo, já dělám něco jiného. Já dělám něco horšího. Nech to, Adel. Já dělám něco horšího. Neumím to pít. Co tam zas máš? Tam jde něco jiného. A splum to. Splum to. Taky nemůžu číst. Ze školy. To jsem se s tím trošku rychlec. To takhle i není vytvořit, nebo jenom to. A kde jako sprům to? A co to s tebou máma? Tak. Spatři. Babička, která tady je jedno za 14 dní, jo? A to se nevím, že nemůžu číst. Adamko, uděláš. Já uděláš ty spát. Co? Ty spát. A si lehni ostý. To nejde. Co, už asi to nejde? Ne, jakože něco. A to jako pozor. Chci to hrát. Tak to nechej. Tak si lehni, dělej. Krásko, jedna. A ne, že budeš jít babičce v noci. Tady máš to, vypni to nebo co s tím. První se totiž přání Simony z manuálu. Je třeba na tak. A spinkej teda. Je to zrovna, tak byste něco dělal, veď? Jo, to pro mě je to taky zajímavé, to já mám já ráda. Že mám moc rádně takhle už nebrý, jo? Ne. Ale když se nedá, tak to nevidí, to toho hýbu. Vy jste opravdu nikdy nic nadíral? Ne, když to bude
pracovité a jsou blbě, já nevím. Jako furt předpokládám, že všechno se udělá, až bude potřeba. A co by se vyzvalo nějak vyzvalo. No, tak on tak myslí, že nespolíhá na mě, že on je tam ten chlap, který to má. To si myslíme všichni. To si myslím, že ho si třeba vylečí. Nemůžu říkat, že do finále nic nemůžu. Jinak je jako jmenovaný teda jakoby zručný? No jakoby zručný, ale tím, že to dělá sám, tak to je to posadku. Když třeba jdeme něco nakupovat, on má něco namyšlený, mají se dělat se za sádrše a nevezme si třeba ten sádrš. To jako, to se může stát. Jo. Když třeba použil ty své kamarády, aby mu někde pomohl, užívají pěkně. My jako stavíme 4 roky, oni staví rok, ale když na to přijde a nebudeme to zvládat, tak barák prodáme a budeme bydlet v bytě, ne? Tak to vysmrtlání na stěně zvládám taky. Ale nejde, tak pomalu, ale jistě ztrácí svůj obvyklý nadhled. Nikomu to mluví. Ne, to ne, to prvnice. Proč to dokresluješ, když to přijmuje? Samo. Což mít může, to má pane Bože, kdo to má děti? Něčo, prosím, já si myslím, že čím pracuješ na poště. Co? A nepředpokládala, že to bude někdo měl. Děkuji za pozornost.
Mlíko. Tak si ho tam vem, na stole. Mlíko. Mlíko. Kozo, mlíko. No já to. Mlíko. Já vidím, že se třeba moc nemohuješ. Jsi taková jakoby na přírodnou. A? Co si zase nic ne? Někdo volá. Dobrý? Jo? Co? Teče? Dobrý? Michala mě volá. No? Ale to víš, že jo, tak to ne. Tak chlastá teď mlíko. Buštiček hraje mobil. Ticho buď, ty kečko, ty krá. No já nevím, proč nechce spat. Už je hromada hodin a on nespí. Wow, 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 kurňa. Ale jak je os vůbec? Os čolí, to os jsi doma? Je to práce ještě? Počkej, jako děláte díl? Kolika ti děláte? Já dám předspat, já mu to už vepnu. No, už mi dáme na něco kusy. Co je kurňa? To vod... Tě zabiju. O ne, já půjdu... Já nepůjdu asi dneska spát, já dneska nejsem jak unavenej, kurňa. V 10 ráno. Jo. Kurva, ne, něco dělám ještě na počítači, mám nějaký úkol ještě, kurva, tak to je úplně, tak to je úplně na piču. A dáme. Tak to je úplně na piču. Ne. No já to spíš vím. Dobrý. Z ní dostávám skoro sami jedničky. Já už trošku taky. Nazdar. No. Proč? Já to tlizí a chlastá mlíčko. No. To je lepší, teďka oni lícou po zemi a všade, tam je to hrozné. Co? Ty nebojí chutné. A už to nějak? Tak má to dělat pomale. Píču, mě celý to vlastně. Já jsem se usral. Jsi v práce. Řekni to, Michale. Ona to slyšela. Já se poblije. Už nechceš kravičko? Máš dost? Míša chce s tebou mluvit. Řekni něco. Hej, ona toho nevtrčí do té praštěčky, jsem musela mluvit. Ta kráva. Adelínko ti říká. No,
A ti něco řekni. No. Ty píču, no. A to má v hobě ještě, že má vůko. Veď, co ona si dá? Veď, ona si něco dává. Teda, co to z toho? To si takhle piješ, ja? I. Já jsem na to tam dvě zadělala do mě. Veronika. Jak to? Já jsem Adam, kurva. Co? No a jak má Michal, on nemá s tebou? Michal, ještě Michalu. Michalu. Vy jste se mývala s Michalem, jasně ne? A za mnou. Vy jste vypastám. Řekni, že nemáš tak jezdit, že půjdeš s Michalem na raní a je to. Nech mi to, nebo tě zabiju. Adel, já ti ten prst zlomím. Tě ho zlomím. Adel, nech mi to. Schodila. Vám mi to vypla. Adelo, já tě vezmu ten tvůj.